Wow, tyže čus, já vítám tady toho dalšího videa a tady to video bude takový speciální a bude to soutěž o tyčinky od Snickers. Dohodl jsem se s firmou Snickers vlastně díky tubru.net, že udělám pro vás takovouhle soutěž o jejich tyčinky. Rozdám mezi 5 lidí 100 tyčinek Snickers. Asi se ptáte, co pro to musíte udělat, abyste vyhráli. Jediné, co musíte udělat, je, že napíšete do komentářů nějaký vtipný komentář, co byste s tolika tyčinkama dělali. Nemusí to být nic typického, jako že byste je snědli a takovýhle z věci, ale něco, co byste jako něco vtipného, například, že byste si postavili hrát a takovýhle z věci. Je to jenom na vás a na vaší fantazii. Jinak místa budou tak, že první místo bude 35 tyčinek, druhý místo bude 25 tyčinek, třetí místo bude 20 tyčinek, čtvrtý místo bude 15 tyčinek a pátý místo bude 5 tyčinek Snickers. Soutěž bude trvat do neděle a v neděli vydám video, kde vyhlásím vítěze a daný vítězi se mi pak ozvou a tyčinky jim poté pošlu. Doufám, že máte radost pro tady tu soutěž, protože si myslím, že Snickersky jsou celkem libový a dostat je zadarmo, proč ne? Když máš hlad, nejsi to ty. Jdi do Snickers. To tady všechno pro toto video, napište mi teda do komentářů nějaký vtipný komentář a určitě napište komentář, jak se vám tady to video líbilo, dejte like, video sdílejte, dejte odběr, já se s vámi loučím a peace s vámi lidi.